Zdravím lidi, takže my jsme byli teďka na úžasném Hobbitovi, Bitva pěti armád se to jmenovalo, tuším, a mně osobně se to docela líbilo, nebylo to možná knižně moc pracovaný, protože se to mělo vejít do 20 stránek, vlastně to ten film, tříhodinový nebo dvouhodinový, ale jako docela zajímavý, asi bych to doporučil na to jít jenom tak, jako že je to kulturní zážitek roku, že? Takže samozřejmě teďka názory diváků, teď. Když se člověk trošku odmyslí tu knížku, tak si myslím, že je docela super. Ano, přes tam byly malinko porušený fyzikální zákony, ale to jim klidně odpustím. Super, no, byl jsem na filme, přišel jsem pol hodinu neskôr, čiže jsem podle všetkých, co jsem počul, zmeškal tu najnudnější část. Bitka byla super, no, knihu jsem nečítal, takže to nemůžem porovnat. Film se mi celkově líbil, taky jsem nečetl knihu, takže nemám žádný porovnání, ale knihu si určitě plánuji přečíst. Jediná chyba byla u toho filmu, že jsem neviděl druhou část, šmaku dračí poušť, ale mě to nevadí, film se mi celkově líbil. Já z toho mám asi takový pocit, že film se mi líbil, nebylo to zklamání, četl jsem knížku a já sám bych na to šel i znova, ale peníze jsou peníze.